No schválně. Teď si neprovokuji, ho budu žvát taky. To já. No, ty to tak já půjdu na chodbu. Krnuchlidil. Je to drahý jak mecha. To vím, to jsme tehdy spolu kupovali na půl, že? Já to nedám do kusy. Ty to mám kvůli lepší, že jo? To máš hračičku, jo, takže to je nešla pískáčka, no teda.